Na staveništi chrudimského obchvatu je stále živo. Ostré pracovní tempo panuje na stavbě mostu, který převede obchvat přes silnici do Topole. Od 3. prosince se vrtají díry pro piloty. Okamžitě po vyvrtání putují do děr armatury a dělníci vše zalijí betonem. Práce probíhají a po celou dobu budou probíhat za plného provozu. Ten bude pouze sveden do jednoho jízdního pruhu a pod mostem řidiči projedou pomyslným tunelem. Od 5. prosince se bude provádět betonáž na mostě ve Vesci.